Zdravím dámy a páni, jsem Andrew a vítám vás u dalšího videa u hry Far Cry 1. Takže máme tu letadlovou loď, takže jsme se tady zde naposled skončili, takže můžeme se do toho vrhnout. Tak jo. Dobrá Doyle, vidím tu loď. Teď mi řekni, jak se dostanu dovnitř. Byl jsem tam jenom jednou, ale pamatuji si, že má v boku díru. Mělo by to jít. Jdu na to. OK. Dobře. Tak jo. Myslím, že na to může mít. Tyhle ti o nás nevědí, takže my půjdeme pod vodou. Tak nás neuvidí. No, nejde to podle představ. Dobrý. Jsem tady. Jsem viděl tu díru. Pamatuju, ale nikdy se mi nelíbí. Není to tak špatné. Tam je, palte! Nevím, jestli by. No, uvidíme. Sakra, uvízl jsem tady. Jacku, musíš na horní palubu letadlové lodi. Měl by tam být člun. Když už tam budeš, podívej se po val. Musíme zjistit, kam ji chtějí odvést. Dobře. Najdi Valerie, pokud to bude možné. Dobře. No vidím tu jenom jednu jedinou cestu. Tam nemůžu. Můžu jít maximálně sem. Takže... let's do this. Co se tady stalo? Oh boy. Tebe jsem se docela lekla. OK. Tady je prázdno. Je to vypadá taky na prázdnotu, že asi ty v cajku. No, akorát jsem tady jakoby na druhé straně. Jsou mý kroky, co jo?
Dveře nahoře, dveře dole. A. Zkusíme hořejšek. Tohle někam, jak si vede? Dobře, tak nevede. Trochu bludička. OK. Zde nic, tu nic. Jediné dveře tyhle. Pozor všemu personálu. Vyhlašují ostrou pohotovost. Všechny podezřelé věci hlaste i hned svému velícímu důstojníkovi. Jsi v pořádku? Tak určitě, jenom jsem dostal one tap. What? Vidím, že mě neviděl. Já jsem ho teda taky zalídnul na poslední chvíli teda, no. Dávejte náboje, dávejte. P90. O něco, nějaký náboje. Takže já jsem přišel tady odsud. Takže mám jít sem. O, oh, save. Vlastně byl spatřen narušitel. Zvyšte proto prosím svou bdělost. Je střední postavy a má na sobě červenou havajskou košili. OK. Využití smrtících prostředků k jeho eliminaci je povoleno. Uši, zarec. Jsem se, že jsem se sesekl. Tam nabídne tato cesta. A, jasně. Tady akorát budem okolo těch borců. Pohodě. Nic tu nic. Poslouchej, Jack, dělám co můžu, abych sledoval tebe i nepřátele, ale všechno to železo ruší signál. Musíš se teď spolehnout hlavně sám na sebe. Jík, mě docela pozbudilo, Doyle. Tým Beta, prosím, hlaste se na palubě 3. Tým Beta, hlaste se na palubě 3. Co to bylo? The fuck? Slyšíš mi nějaký kroky? Buďte ve střehu! Ty vole, já jsem se docela lekl teď. Oh, bože. Co se tady stalo? Vůbec nic, kámo. Asi jeden, teda. Tady je taktické vyčkávání, takzvaně. Dobrý asi. To je tady dole. Asi bych tam nerad měl spadnout, že? Jestli dojdeme pro ty náboje. Jo. Zrovna asi koukám, asi nemůžu. Oh!
Ale jsem plný, takže kdyby náhodou. Někam jít. Všemu personálu hygienické hlášení. Aha. Za žoldáka, co se mě pokusil zabít. Aha. OK, mám dva. John Wick fakt 3. Kámo. Huha. Docela jsem zadělek, neříkám nic. Takže tady nahoře nic. Okej. Okay. Dobré. Mrtvolka. Sedm. Vypadá, jak když se ta loď naklání. Jsme napadeni. Myslím, že hledá tu holku. Ale nenajde ji. Bereme ji do bunkru. Král, konec. Myslím, že se budeme muset postarat sami o sebe. Žádná stopa poval, ale našel jsem její foťák. Je tu taky nějaký záznam o Šaškovi jménem Krieger. Výzkum ideální. Ostrovy jsou izolovány od mezinárodních lodních cest. Mohu dělat svou práci, aniž by mě okolní svět rušil. Bude to chtít čas, ale budoucnost lidského druhu závisí na úspěchu mého výzkumu. Věřím, že dneska. Doyle, berou Val do nějakého bunkru, kde to je? Vím, kde to je, ale je to dobře hlídané. Seber člun, musíme se sejít. Už jedu. Tady už jedu, ale kam? Spíš kudy. Okej. Okay. Žádný krok neslyším. Jen by mě zajímalo, proč musíme být v téhle rezavějící hromadě. Boj. Okay, tak teď začne ta zábava. Okay.
Oni jsou fakt slepí úplně. OK. Oh yeah. Teď bych asi nerad bouchnul, že? Mence vestička, to že budu asi potřebovat. Co to seká? Je to byl jeden, ne? Nebo ne? Uvidíme. No a... Bože. Musím ještě jednu takovou věc. Vertikálka je jako zapnutá, ale proč teda... Proč se to sekalo? Akorát budu mít problém, to zase znovu dát. Toto je poplach, kód Delta, všechny týmy, kód Delta. OK, tak jsem uslepil sám sebe, pohoda. OK. Co se tady stalo? Padáme odtud, sakra! Tak je opožděnej, ne? On spadnul dolů? Problém. Problém s tím se tam koukat. Proč se to děje?
A už se to srovnalo. Prochnzí srovnalo? Ani ne. Potřebuji jít pořád rovně. OK. OK. Potřebuji tu loď. Boj? Já mám se skočil na tu loď, to by asi nebylo moc dobrý. Východ, jo? Jo. Asi dobrý, ne? Žoldáci tu postavili komunikační zařízení. Musíš ho vyřadit zničením satelitního talíře. To způsobí dostatečný zmatek, abys mohl zmizet. Poval, se podíváme později. Tak jo, v tom budeme pokračovat, dámy a páni, příště. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Můžete lajkovat, zanechat komentář, sdílet mezi své přátelé a nech vás síla provází. Já než se to naučím, tak to bude paráda, no.